neostřílení, ale s o to větším zápalem. Prvorepublikoví četníci se hlásí do služby a netuší, co je čeká. Máme nahlášeno úmrtí střelnou zbraní. Snad lidi, to je základ. Rituální vražda. To potvrdit nemůžu. Nedokážu být četníkem! Chceš tam znát, co? Jdem v zákon a vzdejte se, jste obklíčeni! Myslíte si, že to nechám jen tak? Tak co, chlapci? Jak se vám u nás líbí? Líbí.